Tady tohleto video jsme tady měli Vietnam War, I think. A už vůbec nevím, co bylo tématem. Yeah. Myslíš, že to jak chceš jídlo zdarma, tu vůbec nevím, čemu se to vztahovalo, Kolos. Wingardium Leviosa. Ow! Ow! Proč mi to děláte, pro Kristovi ráne? Já bych raději byl Zerek, narodíš se a jediný tvůj úkol v roji je sežrat další formy života, aby roj mohl růst a přizpůsobovat se a obsazovat galaxii. Ty vole, galaxie skrz. Co to kurva jest? Myslím tě, co to je, kámo, co to je za t, to je t z turečtiny, ne, pro Kristovi ráno, to ty vole, jako král Jan III. Sobieský chce znát tvoji adresu, ty jo. Kamaráde, ty vole, tvoji, spíš tvoji location, že to je přesně řečeno, kamaráde, ty vole, turecký t v poštině, ty vole. Už nikdo sedlá husady, kamaráde. Obsazovat galaxii skrz, ty vole, galaxii skrz, dragone. Dragone, kolos, brousí, ban, kladivo. A jo, rozhodl jsem Wingos, tak to beru. Now, South Vietnam, what the fuck are you doing, you kamikaze? We need a support America. North Vietnam, because de me using a trienne toute my crop Sinclair. Prej, kdyby banoval za gramatiku, tak Dragon letěl už dávno. Au, brutální. Le fil zen de communiste, Tuki. Ten chlap je vrah. Welcome to the rice field, motherfucker! America, America. Co je to za stračku, kurva? Ne, co to je za politiku, když ten hlas tak je to vtipný. Jaký máš názor na to, že prej USA a Rusko mají v úschově neštovice? Hele, jako v neštovice má v úschově kde kdo v laboratořích kvůli výzkumu. S tím to uniknu, tak to bude průser. No, protože se už proti tomu neočkuje, že jo, proti pravým neštovicím. Planý neštovice ještě existují, pravý neštovice už jsou vymýceny. Až na nějaký vzorky v laboratořích. To se dalo čekat. Není Vietnam, není tato písnička. Get some. So Americans are. Anyway. Puste to celý, nejsem slyším. We must. Okay, I have Uno. Want to play instead? Yes. Ještě dva ten latex a velil bazén potu, no v tomhle tom počasí, ty vole, možná ty vole středozemní moře potu. Why are you running? On to řek, yes! Finally, two cards left tonight. Okay, fuck this shit, I am beating the Americans instead. Anyways, do you have more guns I can borrow? This war sucks. Am I right, mate? To je běda. Víc než Wikipedia rozhodně nevím levkem, jako takovou paměť nemám, kámo. Shit. Get your asses out of here. The trees are speaking Vietnamese.
I'm Lorax. I speak for the trees. The trees speak Vietnamese. Ty vole, to nebyl dvojklik, kámo, brzdi. Jsem se kadilá Korea. Ještě. What the fuck? I'm just going to stand there alone. Ha, Lorax. Yay! Boing, boing! Bong, bong! You can't defeat me. I know, but she can. Now, tell me. Where's the oil fields? Oil fields? Idiot. We don't have that here. Only rice fields. Well then, what the fuck am I even fighting for? We're out of here. Tady měl být, já protestuju, tady měl být Ho Chi Minh.